OK, takže zdarec, vítám vás u dalšího videa, no a tentokrát to bude něco, co na mém kanále ještě nebylo a bude to Pack and Play proti Electrimu, to znamená, že spolu budeme volat a ten, kdo neví, o čem Pack and Play je, tak otevřeme si packy, konkrétně 3 gold packy, 2 silver packy a 1 bronze pack. Ti hráči, kteří nám z nich padnou, tak ty dáme do sestavy a budeme teda proti sobě hrát, budeme volat a uvidíme, kolik ho porazím, já doufám, že dost, jako... Snad teda, protože Poník prostě to, ne, nenad bych ho nějak urážil, ale tak to je tutová výhra určitě, jako, to je na tuty. A jinak připomenu, že ještě stále běží soutěž a ještě docela dlouho bude běžet soutěž o 1 500 000 coinů, takže určitě se podívejte na minulé video. A pokud si chcete koupit FIFA 15 coiny, tak navštivte stránku fifacoinstank.com a zadejte slovní kód HOG. Tak, jdem na to. Vítej, Elektry. Dobrý den. No. Hoku, jako fanoušika Chelsea se zeptám, kdo je ten pravý obránce z Chelsea? To je takový frajer, že jsem o něm nikdy neslyšel. Ty ho prožereš s takovýma hráčema na 5 obránců. Protože jinak to nejde. Ne, to snad ne. A tak ty máš Ronyho, toho se bojím, to je kanibal. Koukej na tvůj tým, jdi na celý půlce černo. Black Power, hošku, boj se. Ježišmarja, to je hrozné. To je hrozné. Dívej, tam mě zbíhá ten černá síla. What the Ježišmarja. No máš to. Jarda ne, tady tyto hráče nebudu poslat k Plašilovi, to, ne, to by nešlo. Vyzkoušíme longshoty. Neskoušel. Už nikdy. Já to budu tahat jenom přes ten. Ne. No, počkej, boom. Abusing jako... Ohou! Dobře. Pace abusing funguje od kdy? Hošku, bronza, jak tě tak propálí. Dneska se to sypere, vidět, že je pátek 13. Ale jo, já ani ve škole neměl dobrý den. Taky no. Žíž, pace abusing. Neumím brát. No, ne. No, s tím to tě jak věřím, že neumíš bránit, s tím se totiž nedá bránit s něčím takovým. Rohá taktika. Myslím, že... Čok to chytl jednou rukou ten balon, viděl jsi to? Jo. Co jsem to udělal? Bič? To je nejlepší golman na světě asi. Se divím, že nemám 5 star skills. Ach jo, to je hrozné. Offside. Neříkej mi to. Ne. Golman. Ty jo, chytá Golman jednou rukou. Golman zatím druhý Neuer takový, se mě zdá. Když mu jede autobus, tak ho zastaví jednou rukou. Ne, pohledem. No, to je taky varianta. Ještě tak pro kontrolní otázku, jaká si divize? Nerad bych se o to zmiňoval. Dobrý, odhaduju tak 4-5. 3. No, jestli mě porazí, vole, týpek o divizi níž. Já prostě padám z divizí do divizí. Bylo to zakázaný. Ne. Ne. Co to je? Já si to měl zastavit. Gudu style. Easy, boom, gol. Jak to může střelit takový haluzak na bránu? Že? Když prosím tě, přihraj to. Ty než to zpracuješ, tak už tě benga doženou. Chceš něco vidět? Tak sleduj. Evru nemáš. Oh. Jak to... Mě to zabugovali.
Ale dobře, drobný. Její přenesení hry. Tomáš. Však, nikdo mi neřekl, že lítat neumíš, tak. Víš, co cítím? Gol. Nářez. Bum. Nezle. Já fakt dneska nemám svůj den, vážně. No jo, elektry. Ne. Střelám bránu. Ne. Prosím. Ne. Dáš si hovno. Ne. Jo. Gólman mě podržel, první střela, první gól. Jedem už, jedem. Dřem, prkno ti dal góla. Začínám se bát docela. A sakrás. Víč? Tady to nevypadá dobře. Prosím. Aspoň tu střelu, madu, na bránu. Střely na bránu nebudeme podporovat. Na jaký Park de Basto zase hraješ? To není Park de Basto, jenom Ultra Defensive. Ultra vole attacking. A alfa tak vole. Hop. Easy. Skiller klávesnicový, padej na držku. Krása, to jsem spokojený, doufám, že tam mám někoho, kdo umí kopnout do balonu z přímáku. Odvetu? Ne. Zranil jsi mě hráč, že se nestydíš. Dostal jsem Balato, tyjo, myslím, že zde můj jmenuje Balaton. Se jmenuje Balatony, sakra. Počkej, já si musím podívat, jestli tam někdo umí do toho kopnout. Už do toho kopni a nezdržuji sekundy tady. Tyjo, Rooney, tyjo, to... A jo, Rooney umí kopat. Tak to mi vypadá hodně dobře. Akorát koukej na jeho beast rozby. Já tam ještě stihnu. Tak chlapče je to. Easy. Prostě easy. A všechno, co se mi dneska stalo, tak jsem ještě v klidu, já se obdivuju. No! No! Ty chlapče! To, že ono ani... Dej mi balón! Šikana! Ne! A teďko mi dáš ještě... Bronzák. Ne, to už ne. Něco! Ne! Šikana! Máš štěstí. Takže já se s váma loučím, děkuju holkovi, že jsi se mnou zahrál. Máš zač. No, nemáš se, no. Ticho, já už radši vypnu ty staty, já se s váma loučím a zatím čus. Zdar.